Krásný den, dámy a pánové. Po úspěchu namluveného videa o Valhalle přichází Farflameův tým s dalším videem. A u mikrofonu opět Niš. Možná jste slyšeli, že remake Gothicu tvoří studio v Barceloně pojmenované Alchimia Interactive. A vydavatel THQ z něj chce udělat top RPG studio. Pro fanoušky to byla dost zbytečná zpráva teda, ale nebojte. O to jsme tu my, abychom to napravili. Zjistili jsme totiž zajímavější věci o remakeu a také o Ilexu 2 od Piraní. Takže pokud vás to zajímá, a určitě zajímá, tak vydržte s námi do konce. Hratelné demo remakeu schytalo dost kritiky a německé zdroje tvrdí, že studio v Barceloně chce všechno změnit. Hra má být totiž, a zde prosím fanfáry, bližší originálu. Přesněji řečeno teda, příběh se má držet originálu, ovšem uvidíme malé změny. Určitě se objeví několik nových postav a vedlejších úkolů. Ve velikonočním rozhovoru například potvrdil producent, že uvidíme více různých ženských postav v kolonii, které byly v původní hře opomíjené, což nám naznačuje přítomnost nových postav a úkolů. Každopádně se prý plánuje pár nových vedlejších úkolů v pozdějších fázích hry, kde bylo v původní hře méně obsahu. Bojový systém v demu se od prvního Gothicu hodně lišil a nefungoval dobře proti zvířatům a monstrům. Vývojáři od té doby vytvořili několik jiných prototypů bojového systému, ale cílem je, aby boj zůstal spíše taktický, než vyloženě akční. Prostředí má mít temnější design než v demu, což je vidět na obrázcích. Lokace budou logicky detailnější a design zbrojí bude kompromisem mezi moderní interpretací a originálem, což je pochopitelné, protože je to stará hra s menšími detaily, takže ani nelze udělat zbroje úplně stejné. Dost byl ale kritizován hrdina a jeho neustálé žvanění. Prý už teda nebude tolik mluvit a jeho model se změní. Kritizovaný tutoriál z opuštěného dolu byl vypuštěn a ve finální hře nebude. Údajně uvidíme animace pro pití a jezení. NPCčka budou mít denní rozvrh a zvěř také nemá stát na místě. Lavičky, na které se dalo sednout, a některé další věci budou mít tentokrát větší důležitost, ale více nám k tomu zatím neřekli. Co se týče namluvení, psalo se o tom, že se upraví staré audiosoubory a nové věci namluví znovu staří dobří dabéři. Jenže objevila se také informace, že starý dubbing nepoužijí, protože budou dělat motion capture tváře pro modely postav, což se dříve nedělalo. Takže tohle je zatím nejasné. To je o remakeu prozatím vše a nyní k Ilexu 2. Dozvěděli jsme se, že svět ve 2 se nezvětší oproti 1, protože to prý neudělá hru lepší. Vývojáři se zaměřují spíše na variabilní úkoly, hezký příběh, hráčské volby a zajímavější průzkum. Prý se snaží vytvořit navazující úkoly a svět má více reagovat na akce hráče. Nejenom na krádeže, ale i v úkolech. To jim chválíme. Opět ale nečekejme žádná vozidla ani hvězdné lodě. Jen klasický jetpack a systém teleportu. Ale pozor, z jetpacku půjde z výšky střílet. Vybavení bude mít opět požadavky na vlastnosti a hudbu složí zase šéf studia Björn Pankrác. Samozřejmě navštívíme několik měst různé velikosti a engine bude vylepšen. Ale největší novinka z května je ta, že hra už jde dohrát do konce. Některé RPG weby dokonce napsali, že je hra skoro hotová, ale to není úplně pravda. Němečtí vývojáři totiž konkrétně řekli, že neznalému člověku by hra připadala hotová. Ale ve skutečnosti ještě hodně věcí a úkolů nefunguje dobře, někde chybí textury, některé věci vypadají blbě a musí se předělat, no a tak dále a tak dále. Takže projekt pokročil, ale několik měsíců práce ještě čeká. Nicméně to vypadá, že by Ilex 2 mohl vyjít na konci letošního roku, případně na začátku roku 2022. Věřím, že vás tyto informace zaujaly. Později vám povíme něco o jiném RPGčku a samozřejmě o našich budoucích češtinách, například o překladu Valhaly. Loučí se s vámi Niš a u dalšího nášupu informací naslyšenou.